chci přivítat mezi námi Veroniku Hurdovou, alias Krkavčí matku, která dneska s náma si popovídá na téma štěstí pro web happyends.com. A Veronika Hurdová, pokud ji neznáte, tak je spisovatelka, napsala několik knih a věnuje se hodně výchově dětí, napsala knihu pohádkové knihy a věnuje se i tématu smrti, protože, no nevím, jestli je to přímo ten důvod, ale umřel ti vlastně partner a otec tvých dětí a ty si o tom napsala knížku, jak se s tím vyrovnáváš, která má ohromné množství fanoušků a stejně tak i tvůj blog má momentálně asi 32 000 fanoušků. Jo, takže si... Už asi líp než já, no. Já jsem se na to koukal dneska, jo, je to 32 000. Tak a já bych tě rád vyspovídal na téma štěstí, protože o tom právě je web happyends.com. A chci z tebe vytáhnout moudra, který jsi získala momentálně tím, co jsi prožila a tím, že díky i svému blogu o těchto věcech hodně přemýšlíš a píšeš. Takže chci zjistit, co nám můžeš předat. Jasně. No já bych asi na začátek řekla, že žádný moudra nečekej. Jinak děkuju za představení, hezký. A já se bojím, že to, že já jako nějakým moudrem moc nedisponuju. Že tak občas něco řeknu a někde utrousím, ale tak víš, jak to je, tak třeba nějaká myšlenka. Každopádně mnoha lidem to přijde hodně zajímavé a moudré, takže si myslím, že tam něco určitě v tom najdeme. Okay, tak takže jo. To štěstí, to je taková hodně subjektivní záležitost. Takže nejdřív, aby jsme vlastně věděli, o čem se bavíme, tak si srovnáme názvosloví. Takže první, co mě bude zajímat, je, co si vlastně pod tím štěstím představuješ. Co pro tebe tenhle ten termín znamená? No, to je asi důležitý, že pro mě, protože já vždycky, když jako někam jdu na nějakou besedu, tak děti se ptají, kam jdu. Mám děti tři a ta nejstarší, který je teď 6 let, tak se zeptá, jako maminko, kam jdeš? Já říkám, no mám mluvit někde o štěstí, ale já vlastně vůbec nevím, co to je. Každý o tom mluví, každý má pocit, že je šťastný nebo nešťastný. Byly o tom napsané knížky, jo, strašně moc knížek. A já vlastně taky jako nevím, co to je a budu tam něco se snažit ze sebe vymáčknout. Tak jsem se jí ptala, jestli jako ona je šťastná. Ona říká, jo, jasně, já jsem šťastná, že který dítě není šťastný. A já říkám, no a kdy se to jako děje? A ona, no třeba, když mi jako namaluješ koníčka. A teď jsem si, víš, jako by říkala jsem si, jak ona to vlastně potí, ty důvody štěstí. A že v těch knížkách, které jsou o tom napsané, tak určitě by to nebylo jako psaný o tom, že někdo někomu namaluje koníčka, že to je nějaká materiální věc nebo nějaký jako krátký požitek, zážitek. A že vlastně mě v tu chvíli mě přišlo, že jako ta šestiletá holka, která je šťastná, prostě všechny děti takhle malí jsou šťastný, že jo, tak když to žije, tak o tom vlastně nemá jak povídat. Že už to jako je, děje se to a v tom momentě, kdy se to děje, tak ztratíš schopnost o tom povídat. No a tak jsem si říkala, že vzhledem k tomu, že jako si připadám docela dost šťastná, tak tady nemám moc co říct. Hele, ale štěstí, no, tak já si myslím, že v té naší jako kultuře nebo společnosti, tak že máme pocit, že jakoby to štěstí je něco, za čím jako jdeme. Jo? Karel Gott, že jo, zpívá, prostě zdí za štěstím. A já nemám jako pocit, že to je věc, za kterou se musí chodit. Jo, že to v sobě máš, že naopak se s tím jako narodíš a že jediné, co se ti jako může stát, že ten pocit toho štěstí ztratíš a můžeš ho znovu najít, ale ne, že ho jako objevíš nebo za ním někam dojdeš. Jo? Že právě ty děcka, jak s tím už narozený jsou, tak třeba já tu svoji rodičovskou roli vnímám v tom, že je nechci zkazit. A to se týká i toho štěstí. Já jim nechci zkazit ten pocit toho vnitřní sebejistoty, takový nedotknutelnosti. Jakože do nějakého věku si myslíš, že jsi nejkrásnější. Když jsme hráli dneska takovou na chalupě deskovou hru a právě tam padla jako 13. komnata se to jmenuje a je to taková jako hra o emocích a čteš tam otázky těm dětem, oni na to odpovídají. A jedna z těch otázek byla, kdyby si měla něco na sobě skritizovat, co by to bylo? A Greta se zamyslela a říká, asi nic, asi přijdu dobrá. Jo, takže vlastně, no to už se jako opakuju tu myšlenku, ale že to štěstí je něco jako vevnitř, který když máš, tak s tím nemůže zahejbat
nic zvenku, jo? Že není to daný nějakýma vnějšíma podmínkama, že všechny i ty výzkumy, že jo, ty jako šťastnější národy paradoxně bývají, nebo v nějakých těch průzkumech bývají ty, který mají, žijou jako v mnohem různějších podmínkách, než my tady, kterých si pískáme, že jo, vozíme si zadky v autech a chodíme si nakupovat do supermarketů a máme dobře placený práce, naši děti mají školu a přesto je tady jako velká spousta nešťastných lidí, že jo, jako proč to je? Dokázali byste třeba nějak zaobalit, jako aby jsme věděli vlastně s čím, o čem se jako bavíme, aby jsme to mohli nějak krátce třeba pojmenovat? Nevím, asi nedokázala. Nedokázala. Třeba, hele, třeba mě něco nevadí, napadne, třeba se v průběhu toho. Jako pro mě je to hodně ta nedotknutelnost toho, že já si fakt přijdu, že mi nemůže nic ublížit. Mm-hmm. Což asi možná do té smrti mýho muže jsem neměla takhle. Mm-hmm. A že tam to přišlo jako, jako takovej dárek se spoustou dalších věcí, tak ta smrt pro mě byla velkým takovým katalyzátorem takovýchhlech těch hlubokých vnitřních věcí, jako třeba sebeláska, která si myslím, že s tím štěstím hodně souvisí. Když se máš rád, tak nemáš důvod nenávidět a jakoby šťastnej seš, jo, protože když po tobě někdo něco řekne nebo něco udělá, tak po tobě to takhle steče, protože víš, že to vevnitř máš jako čistý a uklizený. Mělo bys to definovat jako taková definice, kterou jsem někde čet, že říkali takovou lidskou řečí, že to je štěstí takový ten pocit, že všechno je v pořádku. Jako no, něco takhle, no, takhle bys to mohla říct? Ale klidně, jo, že všechno je v pořádku. No, že vlastně, že ty seš v pořádku a když věříš, že ty seš v pořádku, tak nemáš důvod věřit, že ten svět není v pořádku. Že všechno jak má být a všechno je, vlastně, no, se děje správně. Ale třeba se tam dostaneme, no já hodně jako mám ráda tady ty teorie o vesmíru a o rovnováze. Jasně. A hodně si nad tím přemýšlím. Tak třeba tam dojdeme v těch otázkách. Dobře, vidíš nějaký rozdíl mezi spokojeností a štěstím? Mezi spokojeností a štěstím, jo. Nad tím jsem nepřemýšlela, tak teď tady budu vařit z vody, ale tak takhle, když se řekne spokojenost, tak mně přijde, že ty můžeš být asi spokojený s něčím. Že vlastně, možná jako v tom běžném jazyce, že ty slova se zaměňují, a když nad tím přemýšlím jako semanticky o tom významu, jak můžeš být spokojený nebo nespokojený s politickou situací, s kvalitou jídla a tak, ale myslím si, že vlastně, když seš jako nespokojený s něčím, třeba nespokojený s tou politikou, tak se to nemusí vylučovat s tím, že jsi šťastný vevnitř. A obráceně, že když jsi se spoustou věcí spokojený, že máš hezký auto, barák a hodný děti, tak to nemusí znamenat, že jsi šťastný. Takže ta spokojenost může být třeba časově omezená nebo omezená na nějakou konkrétní věc. Asi bych to tak viděla, no, že je to jako uší, že se to něčeho týká a je to spíš nějaká vazba na venek. Super, tak teďka už víme, o čem si budeme povídat, tak můžeme pokračovat dál. Já jsem teďka viděl takový zajímavý výzkum, který se zaměřoval na generace lidí a řešil, co lidi vlastně vnímají jako štěstí a co chtějí v životě dosáhnout a tak dál. A zjistil, že mladí lidi často chtějí, nebo vidějí jako svůj cíl životní dosáhnout to, aby byli slavní a bohatý. Tak já se ti chci zeptat, a teďka už si nějaký slávy. Jak mladí lidi to byli? asi než my mladší. Myslím si, že ty teenageři. Ale mě zajímá, že ty jsi nějaký slávy teďka v tuhle chvíli jakoby v podstatě dosáhla. Hodně lidí tě zná, tak mě zajímá, jestli to má vliv nějaký na to tvoje štěstí, nebo nemá. Jak to vidíš? No nemá. Jako má to vliv asi na můj život, že už to není tak, že bych třeba někam, že mě lidi poznávají, jako by na ulici, ještě jak já jakoby se pohybuju v té své sociální bublině, pro kterou píšu, tak že jsem jako známý obličej, ale naštěstí vůbec ne, no. Tak já jsem i dostala nějaký ceny, že jako ocenění, takový ty, co se rozdávají. Ale mě to nějak čím dál víc nebaví. Já už vlastně odmítám i ty nominace. Já nevím, blokerka roku, žena roku, já nevím, co všechno. Takže slávě to není rozhodně. Roku. No, tak, že mě to jako ani netěší, protože si říkám, co mi to dá, jo. Tak to je takový, jako že ti to zacinká a dostaneš to uznání zvenku, ale je to takový jako imaginární, nemůžeš si na to šáhnout, jo. Že mi větší radost mi udělá, až mi někdo napíše, jako děkuju třeba za tu knížku, kterou si napsala, protože něco změnila v mém životě, někam jsem se posunul. To je jako to ocenění, jo. Že já už si vůbec nekladu takový ty ambice, že potřebuju někde změnit svět, to už jsem pak opustila, jo? Protože jednak je to uvrhne do nějaký deprese, že to jako lidská bytost, že jo, s omezenýma kapacitama zvládnout nemůžeš. A
Takže vlastně se soustředím jenom na to blízký okolí a mám pocit, že čím jako víc stárnu, tím to moje okolí se smršťuje, že si říkám, jako já se nemůžu sama sebe rozdat, jo. Prostě já teď jedu třeba v obrovském zápřahu tím, že se starám sama o 3 děti a pracuju po nocích, tak já se prostě nemůžu rozdat. A ten, koho musím nasytit, tak v první řadě jsem já, pak to jsou moje děti a když tohle jako je a já ještě tu energii mám, tak můžu dávat dál. No. S tím hodně souvisí, co jsem si přečet na tvým blogu, se snažíš číst, snažíš žít, cituju, snaží se žít uvědomělý, čistý a čestný život. Tak jaký tohle má vliv na tvoje štěstí? Protože už to nějaký to čas praktikuješ, veliký. Tak to by mě zajímalo, jak to funguje. No hele, ono to, jako možná i to souvisí s tou otázkou předtím, protože jako ta etika nějaká tam samozřejmě je, jo, že když řeknu, jestli, já nevím, házet plastový pytlíky do oceánu nebo je neházet, tak se rozhodnu, protože neházet, jo. Ale když by moje dítě mělo umřít žízní, tak prostě jdu a tu, já nevím, vodu v petlách mu koupím, protože je to pro mě jako důležitější, jo. Takže jako nedostat se do té deprese z toho, že nežiju vždycky ten čestný a uvědomělý život, ale tady tomu se mi strašně líbí, je to takový moje memento z těch 4 dohod. Dělej vždycky všechno nejlépe, jak umíš, ale ne lépe. No, protože by se svidal. To se dostáváme takový té teorii mírnosti, že se říká, že člověk by měl dělat všechno s mírou. Souhlasí s tím? Jakože to pomáhá k tomu, aby se člověk cítil líp. No, hele, i to je takový moje jako velikánský téma, ta rovnováha v životě. Že já jsem znamením teda váha, což nevím, jestli tě zajímá. Nicméně, jako jak je v té váze ta rovnováha nebo hledání té rovnovážnosti, tak já to mám hodně a snažím se jako právě umírňovat ty extrémy, do kterých vystřeluju, protože vidím, že to není dobře. Jo, že když já se zaberu nějaký práce, tak prostě jedu na 130% a jsem schopná se zničit. To není dobře, jo. Ale uhlídat sama sebe je jakoby těžký. No a ta mírnost mi přijde hezká i v té, já v tom jako cítím nějakou pokornost nebo takovou uhlazenost, jo, nebo absenci boje možná. Nevím, jestli ta čeština jako v tom hezká, že ten mír, že, jo, jako, že to není jenom ta kindness, ale i ta mírumilovnost nebo pokoj. Tak. Jo, výborně. A když jsme mluvili o té práci, tak mě taky zajímá, hodně zřešila na svém blogu i vlastně nějakou smysluplnou práci, zaměstnání, práce, jestli to má nějaký smysl nebo nemá smysl. Jak tohle to má vliv na tvoje štěstí, na to, aby se cítila vlastně v životě, že všechno je v pořádku? No, veliký. Já jsem jako prošla docela velkou změnou, že asi kdybychom se potkali před, já nevím, třeba 5 lety, tak bych ti povídala úplně jiné věci, než tady povídám teďkon takhle za hlavou svěšenou. Za 5 let to bude zase jinak. A za 5 let to bude zase jinak, přesně tak. Ale no, já jsem jako hrozně se mi otočil život, že já jsem měla takovou tu klasickou kariéru, na kterou jsem nastoupila s tím, že jsem byla dobrá studentka, pak jsem z dobrých studentky se stala dobrou zaměstnankyní a lezla jsem potom žebříčku kariérním. No, a když jsem vylezla jako úplně nahoru, tak jsem zjistila, že to je nějak špatně, no, že tam jsem sama, není mi v tom dobře a že ten žebřík byl jako opřený o špatnou stěnu, že jsem vylezla jako někam, kam nechci. A když děláš to, co vyloženě jako má pro tebe smysl, jako co vidíš jako smysluplnýho, tak co ti to dává potom? No, to byl vlastně důvod, kvůli kterému já jsem v práci skončila. Že já jsem měla dobrý peníze, dobrý kolektiv, jako ta práce mě naplňovala v tom smyslu, že jsem v tom byla dobrá, že jsem se jako protnula se svýma skillama, který jsem měla. Tak to tam všechno, jako tady ty věci tam byly, ale nevšimla jsem si, že tam chybí ta smysluplnost. Nebo já jsem si ji tam jako vkládala, ale ta smysluplnost pro mě byla jako já udělám dobrý výzkum trhu, abych pomohla těm firmám, který podnikají, líp jako prodávat jejich výrobky nebo vylepšit třeba jejich výrobky. Že mám pocit, že tu smysluplnost do té práce si musí skoro každý nějak dát, jinak by se z toho zbláznil. Jo, a teď je otázka, jako, jestli ta moje smysluplnost, kterou jaký vnímám teď, jestli jako správnější než nějaká jiná. To jako rozhodně nechci soudit, ale důležité, jestli to má smysl pro tebe v tuhle chvíli. Já jakoby, jak to vnímám, já jsem jako neviděla začátek toho procesu a neviděla jsem, co se děje po té mý práci. A že když jsem ty klapky z očí odklopila a přestala jsem na to koukat jenom jako, že já udělám dobře výzkum trhu, tak jsem si pak říkala, co to jako způsobuje, jo? Že se lidem nabízejí výrobky, které já bych třeba svým dětem nedala. Mm-hmm. Jo?
No, takže ten smysl jako v práci si myslím, že je velmi důležitý, že tím trávíme poměrně hodně času, i když si myslím teda, jako to je možná další téma, no, že kdybychom míň pracovali, jo, že teď vlastně je to takový hodně, že my už jsme podle mě dávno jako měli pracovat mnohem míň hodin než těch 8 hodin denně, jo, že jsou důležitější věci, k čemu se můžeš věnovat, jenže my jsme hodně jako takový, já sama si vlastně přijdu hodně invalidní, jo, že začneš ty věci, které třeba ještě můj táta, jako opravář, táta si všechno opraví, všechno si udělá sám, jo, vlastně nepotřebuje takový ten rychlej svět, jo, ale já když chci rajče, tak já to na tom našem jižním balkoně v paneláku nevypěstuju, no, takže si ho musím jít koupit, že jo. A už to je, že prostě musím vydělat ty peníze na to, abych si koupila to rajče. Jo? Ale kdybych věnovala ten čas tomu, abych měla třeba tu zahrádku někde ne na jižní straně, tak, jo, tak prostě do té práce nemusím chodit, ale ten čas jako věnuji něčemu smysluplnému. Takže se snažím jako tady z toho vycvakávat. Na druhou stranu si já jsem hrozně nešikovnej člověk jako na ruce, takže je to pro mě těžký. A tak se snažím jako dělat to, co mi třeba jde a pomáhat jiným lidem jinde. No. Tak každýho našeho je ta úloha jiná. A tak. Jasně. S tím, jak se snažíš, já jsem si u tebe přečet, že jsi psala, že nejsi dokonalá, ale jsi na cestě. Bylo to svázané s tím, že píši třeba na blogu, že jsi vegetarián a někdo tě osočuje, proč nejsi vegan, že, že se snažíš o minimalismus a přesto ti někdo říká, že máš auto, že teda nejsi žádný minimalista. Takže mě by zajímalo, proč vlastně si myslíš, když sama o sobě si nemyslíš, že bys byla nějakým způsobem skvělá nebo někde daleko, proč si myslíš, že tolik lidí proč tolik lidí inspiruješ? To já nevím, ježiš, to se zeptej těch lidí, no, 32 tisíc. Hele, proč? Já si myslím, že nějakým způsobem jsem jako uvěřitelná. To nevím, jak to úplně definovat, jo. Ale že já už mám prostě pocit, že tak, jak se tady bavím s tebou, tak já se vlastně podobným způsobem bavím s kamarádkama na bíči a podobně bych mluvila s panem prezidentem na audienci. Že mě už je to jako vlastně jedno, jo. Že to jenom přes sebe nechávám téct, to, co tam je. Že možná to, že ten člověk jako přizná, že je na cestě a sdílí tam i ty propady a ty pády a já moc jako nemám ráda, tak jako se na jako Instagram nemám, ale prý tam jsou nějaký filtry, který si tam můžeš dát, abys vypadal líp a sdílí se to hezký a tak. Tak já vlastně sdílím i ty svoje propady, anebo i nějaký věci, které třeba nejsou příjemné. Často zasdílím něco, co píchne jako do vosího hnízda, což pak jako vždycky člověk pozná, že mu odpadnou ty followři, že jo. Pro mě je jako důležitý, že vlastně se mnou zůstávají lidi, kterým mám co říct. Jo? A tak, jak jsme se bavili na začátku o tom, že nechci spasit svět, tak stejně tak, jako já nechci být prostě názorový influencer pro celou Českou republiku. Já chci být zajímavá pro lidi, kterým já mám něco dát. Jo? A jak to jde udělat jinak, než že to budu já. Jasně, s tím se úplně perfektně pojí moje další otázka. Chtěl jsem se tě zeptat na to, že vlastně ty ovlivňuješ lidi. Jak říkáš, jsi nějakým způsobem influencer. Těch lidí je spousta, těch názorových proudů je spousta. Ale teď je to minimalismus, vegetariánství, úplně cokoliv, na každý je někdo odborník a někteří lidi ho poslouchají. Co si takový normální, obyčejný člověk potom z toho jako by má vzít, aby dogmaticky nebral, že sleduju tohohle člověka a teďka budu dělat všechno jako on. Jak jako poznám, co je pro mě dobrý? Já se to snažím všude říkat. Pane Bože, neberte si ze mě, jako jestli vám chutná maso, tak jste maso, jestli potřebujete být zavalený věcma, tak si to doma načančejte, jo? Že já mám spíš pocit, že jakoby to, co je na tom důležitý, není to, že jsem jako doma mám prázdný byt a nic tam nemám, že to maso nejím. Jo? To jako není ta podstatná věc, že podstatný na tom je to, že si to dovolím jako jít s tím, co se mnou souzní. A snažím se to furt všude opakovat. A ono bohužel jako na tom internetu to proteče často tak, že některý lidi tak to berou přesně takhle, jak ty jsi to popsal. Jakože Ježíš Maria, tak ten člověk, který ho mám rád, tak je takovej a já ještě takovej nejsem a že to vrhá do nějaký deprese, že prostě nejseš nebo do frustrace, že nedosáhneš něčeho, kde už jsi jako mohl bejt nebo měl bejt nebo chtěl bejt a tak. A i přesto, že se snažím opakovat, tak já bohužel jako tak daleko nedosáhnu, abych všem každému jednotlivě vysvětlila, to je úplně v pořádku, že
já nevím, že jsi právě na té cestě. Je to v pořádku, že jo. Že každý jako jdeme, šlapeme a že důležitá je ta jako každodenní píle. Ale vlastně i když je člověk jako chvíli nečinný, tak je to v pořádku, že to nejde jako pořád jet, že jo. A tak, no. Jasně, no. S tím souvisí hodně i taková ta moderní snaha o nějaký ten seberozvoj. Teďka to je strašně populární, jsou to spousta webů, spousta knížek. A mě by zajímalo tvůj názor, co si myslíš, jakože za tou potřebou toho seberozvoje vlastně vězí, co ty lidi vlastně chtějí. Oni se chtějí rozvíjet, ale jakoby co zatím vlastně vězí, co vlastně ty lidi chtějí? No, tak já si myslím, že možná jsme taková generace hledačů. Že se hledáme, nebo hledáme něco, to štěstí, to už je jedno, jako co. Takže tak jako bloudíme, pátráme. Pak si myslím, že je dobrá doba, že třeba naši rodiče tady na to neměli čas, že jo. Ty jeli v úplně jako jiným myšlenkovým nastavení a neměli čas se babrat v tom, co cítějí. Nemohli to říkat, že jo. Jako byla doba, že teď jako řekneš, já jsem tady v depresi z toho, že já nevím, něco jako nějaký maličkosti, co třeba prostě rodiče naši nebo babičky by ani neřešili. Takže to je jedna věc, jako že můžeme, to máme ten prostor na to, tak se tomu věnujem. Další věc je, že možná je to taková módní vlna, že v nějaký jako sociální bublině, ve který já se pohybuju, nebo ty možná jako nějakých lidí, kteří jsou takhle nastavený, tak říct, že se na sebe rozvíjíš, nebo že nečteš nějaký knížky, tak je hodně divný. Jo, že, já jsem o tom, myslím, i psala nějaký článek v zimě, kdy jsem právě měla takový období, kde jsem byla totálně zamrzlá. Prostě já jsem vůbec nic nečetla, na nic jsem nekoukala, úplně jsem byla odstřižená od jakýchkoliv informačních zdrojů. A i když to mám jako v hlavě srovnaný, že vlastně nemusím, tak stejně mi tam ten červíček hlodal. Jako to je jasný, Veruno, prostě ty nic neděláš, já neměla bys něco dělat, když tady jako zamrzneš. A pak jsem si říkala, co já jako se tady mám uhnat, nebo tak, teď právě jsem o tom psala, že myslím, že se to jmenovala nějak jako ne sebe rozvíjím se, nebo neprasuju na sebe rozvoji a jsem v pořádku. Jasně, no mně se ohledně toho hrozně líbilo, že jsi někde řekla, že tvým snem, myslím, že to bylo na TEDxu dokonce, že tvým snem je být sama sebou. No. Tak teďka, když... Tak potom... to říká skoro každý už teď. No jasně, ale jsi potom vlastně ještě někdy psala, že se ti to snad jakoby daří. Tak mě zajímalo, jaký vliv to má právě na tvoje štěstí. Když teda jsi sama sebou, říkala, že vlastně se mnou se bavíš úplně stejně jako s panem prezidentem, by se zbavila. Jako, veliký, vede to k tomu štěstí. Protože já nějak mám jako, já jsem velmi citlivá na to, když sama sebou nejsem. Teď jsem to někomu popisovala, tak doufám, že to nebude ve dvou videích za sebou. Nevím, jestli jsem to říkala u piva nebo na videu. ale že mám jakoby... Že se mi rozsvítí nějaká poplašná kontrolka, když mám pocit, že jako tady jsem já fyzicky a to moje pravdí já je o kousek vedle. A že je mi z toho tak nějak jako nedobře, jo? Což se mi dělo třeba v té práci, kterou jsem nakonec teda opustila, dala jsem se na volnou nohu a začala jsem dělat to, co teď dělám. Takže vlastně, že... Vlastně jsem za to vděčná, že mě to vrací do sebe, protože to začnu strašně rychle cítit na svém fyzickém těle, že nejsem správně, že nejsem v sobě. No, takže na moje štěstí to má veliký vliv. A ty děti to jsou jako výborní průvodci v tady s tom, jo? Že oni to na mě poznají možná ještě dřív, než já to poznám na sobě, protože začnou prudit. Že? Jo, že když já jsem jako v sobě, jsem v pořádku a to neznamená, že tam s nima někde sedím, skládám kostičky a jako vařím tři chody jídel a tak. Jo? Ale to, když jako já jsem zapadla sama do sebe, tak do nich to vnáší nějaký klid. Takže to jsou taky takové moje kontrolky tři. Jasně. A když se ti to zrovna daří, teda tenhle ten sen, máš nějaký další sen? Je moc asi sen, no. Tak jako, aby byla celá planeta šťastná. Já nevím, tak to říkají jako ty misky, že jo, když je zvolej, tak něco jiného. Ne, hele, já mám jako vlastně můj sen, který, já ten blog píšu, pořád ten záměr se jako měnil a teď mám pocit, že se to hodně ustálilo na jiné věci. Že mám pocit, kdybychom si jako všichni vzpomněli na to, kým jsme a zapadli sami do sebe, tak jako ty děti jsou zapadnutý a vlastně u těch dětí se snažím, jako aby ze sebe nevypadly, tak že ten vesmír je úplně správně, že je takový jako
klidnej, srovnaný, směje se, takhle jako pluje hezky. Jo, a když prostě pojedeme tou správnou rychlostí v něm, takže to bude dobrý. No, tak to je takový jako můj sen, který je naivní a myslím, že se toho nikdo jako ze živých lidí nedočká, ale... Jasně, rozumím. No. Dobře, tak teďka přijdem k vážnějším tématům. A další téma bude smrt, což je pro tebe velký téma. Napsala si o tom knížku, která je hodně populární a vím, že se lidem líbí a že jim hodně dala. Takže mě budou zajímat zase věci, spíš asi trošku jiný, než jsi zvyklá, že se tě na to lidi ptají. Hodně budem to směřovat na to štěstí. Mě strašně zajímá to, když ti umřel partner, jestli můžeš srovnat tvůj pocit štěstí, vlastně, když byla v tom partnerském životě a potom vlastně, když jsi z něj byla následně jako vyňatá, když vlastně teďka žiješ sama, nebo nevím, jestli teď žiješ sama, ale úroveň štěstí v partnerském životě versus vlastně ten single život, když pominu ty výkyvy vlastně po tom umrtí, který teda musí být samozřejmě úplně šílený, ale jakoby na ty bych se nerad zaměřoval úplně. No tak jakoby, když by ses mě zeptal předtím, než jsme si to štěstí definovali, tak bych řekla, že jsem třeba podobně šťastná. Jo, akorát vlastně předtím jsem si ty zdroje štěstí často dočerpávala od mýho muže, který mi dával to ujištění, že je všechno v pořádku, že já nevím, že jsem hezká, že jsem nejúžasnější ženská a tak, že jsem dobrá máma. Že jo. A teď už si to dokážu dát sama. Jo, ale tak když vlastně tu štěstí jsme se na začátku zabalili do toho, že to je věc nezávislá na tom, co se děje venku, tak asi bych řekla, že jsem jako mnohonásobně šťastnější. Akorát samozřejmě jako ten partner, ten chybí, jo, to nic nevymaže a tak. No. Ale zase jako na druhou stranu, teď, na podzim jsem chodila chvíli s nějakým klukem a nějak jsme se bavili a já jsem mu jako řekla, že vlastně můj pocit štěstí úplně nezáleží jako na něm. On byl jako zklamaný z toho. Jo, že pořád tady je možná ten koncept třeba u té lásky. Jo, že, to měla být spíš úleva teda. Hele, možná, jo, ale že vlastně že láska je jako něco, co dáváš a ten druhej ti to musí dát, že je to jako nějaký výměnný obchod. A já už to vlastně takhle nemám. No, že jako jasně, když tam nějaký chlap je, tak jsem taková jako radostnější, že jo, nebe je modřejší a slunce svítivější, ale to s tím štěstím jako vnitřním to zas tak úplně vlastně nesouvisí. A s tou spokojeností jsme si vlastně definovali vždycky k něčem? Jako, že jsem spokojená s partnerem, jo. Takže jsi třeba spokojnější obecně, než třeba seš v tom partnerství. Ale já bych asi jako neříkala o svém životě, jestli je nebo není spokojený. Asi, asi jako nepoužila bych tenhle ten výraz, takže se mi to špatně. A na toho chlapa už taky, jako, že jsem spokojená s chlapem. Asi bych to nepoužila. Tak to necháme. Zeptám se, co znamená smrt pro tvoje štěstí. Taková zvláštní kombinace, smrt a štěstí. Jako, že... Co znamená smrt pro moje štěstí? Jo? Jako, ty si vezmi třeba, že by tady smrt vůbec nebyla, ale teďka tady jakoby nějaká je nezávazně třeba, jestli se jedná o konkrétního život člověka, no, jasný, že jsme smrtelný. Jako, jasný, prostě. No já si myslím, že to je jako možná trochu úchylný, ale mně to přijde úplně super, že jsme smrtelný, jo, protože já nevím, jestli máš rád sci-fi, jo, ale v některých těch sci-fi knížkách taky právě, že jo, lidstvo vynalezne nějaký lék na nesmrtelnost a většinou to vždycky jako blbě dopadne, jo, vlastně to způsobí v té společnosti strašní převraty a kasty lidí, kteří jsou ty vyvolený a nejsou ty vyvolený. Jo? Že já mám tady ty myšlenkové konstrukty hrozně ráda. A když by ta smrt nebyla, tak víš, že jako před tou smrtí jsme vlastně všichni stejně nahatý, vlastně stejný. Jo? Všechny nás to jako čeká. Že jediný, co ten jako krátkej čas, který nám tady byl daný, tak jako prožít tak nejlíp, jak dokážeme. Že mi se to i vlastně po té smrti mýho muže stalo. A že mám pocit, že jsem jako vystoupila do nějakého meziprostoru a teď nevím, jak to popsat, jako abych nevypadala jako blázen, jo? Ale že vlastně ten náš svět, to, co tady jako běží, takže to neexistuje, že to není to ono, že je to nějaký matrix, že to vlastně jako mně to přijde legrační v té své podstatě, jo? Že tady se o něco snažíme a bojujeme a snažíme se někam dostat a někým být a jo, že je v tom taková jako urputnost a takový človíčkování těch malých postaviček, jak kdyby se skoukal prostě z vrchu na nějakou prapodivnou zmatenou partii člověče, nezlob se. Prostě nadhled. No. A že to mám vlastně i jako nad sebou, jo. Že to neznamená, že já bych do toho nepropadala. Víš, že se tak se stane, jako máš nějakou těžkou situaci s dětma a ty teď tam jako
na ně ječíš, nebo prostě jako není ti v té chvíli dobře a já najednou jako vylítnu, jak kdybych vylítla z toho těla, koukám se na sebe a strašně se tomu směju, jo? Že asi ten smích bych nazvala. Jako. No a že vlastně tady ten náhled mi dává jako takovou lehkost do toho života, že mám pocit, že vlastně to, co jako tady je důležitý, je se hodně smát, žít ten život nějak dobře, nevím, jak to jako jinak pojmenovat uceleně, prostě abys neškodil tou svojí existencí, což si myslím, že když jako člověk do sebe zapadne, tak je to v pořádku a milovat hodně. No, to jsou tak jako jednoduchý úplně věci a že by to stačilo, že asi jako jiný nějaký velký úkol, víš, jako že neexistují vlastně ty velký úkoly nebo nějaký, nevím. No. Jasně, se trošku vrátím zase ještě k té smrti. A jsi prošla něčím strašným, což by asi jako nikdo z nás tím nikdy projít nechtěl. Ale zároveň jsou jako na světě spousta lidí, kteří jako si procházejí taky podobnýma věcma. A mě by zajímalo, co třeba tobě pomohlo, když ses dostávala do takových těch největších splínů. Největších splínů, no. Já jsem nechtěl být sprostej teda, takže ono by to bylo možná na místě, ale řekněme splínů. Do největších splínů, když jsem se dostávala. Ale jako nějaká instantní pomoc, to asi nevím, ale že tím, jak jsem jako v kontaktu s hodně pozůstalejma, no, jak to mám říct, lidem, kterým někdo blízký umřel, tak oni často mají jako výčitky, že ten jejich způsob prožívání té smrti toho blízkého není správný, jo, že nejsou dost, teď já nevím, že dost nelkají, že si rychle našli partnera, že dostatečně neoplakali svoje dítě a hned se snaží o nový dítě, že já nevím, jo, že prostě si vyčítají, že jako neprožívají tu smrt správně a že já mám pocit, že jakoby neexistuje nějaký správný prožívání smrti, ale že jako je důležitý si dovolit prožít úplně všechno, celou tu škálu a být na sebe hodnej v tom, jo, že když prostě brečíš a brečíš a už je to dlouho, třeba po té smrti a normální vnímání okolí je, jako ty už bys neměl dávno brečet, protože už je to 2 roky a to už z toho máš být oklepaný, tak jak to, že teď jsi tady v těch největších splínech. Nebo naopak, jo, že když jako brzy po té smrti toho blízkého tě přepadávají záchvaty smíchu, tak jo, ani jedno není špatně, jo, že ty jsi prostě člověk, který to nějak odžívá a děláš to tak nejlíp, jak umíš, jo? Kdybys to uměl líp, tak si přečteš nějakou příručku, jak prožít smrt blízkého a prožiješ to, ale to prostě nic takového není. No. Takže důležitý je být na sebe hodnej a no, neubližovat si. Super, to je hezký. Tak jo, úplně něčemu takovému odlehčenějšímu. Přečet jsem si taky na tvým blogu hrozně zajímavou věc, že ty hodně se svýma dětma cestuješ. A mně se líbilo, že jsi psala, že letenky většinou kupuješ ve stavu mírného opojení. No. A že potom vždycky jako zpětně zjišťuješ, co jsi teda vlastně jako vyvedla a jak to teda bude. No. Tak a vzhledem tomu se tě chci zeptat na to, co si myslíš o rozhodnosti, vlastně o rozhodnosti, jo? Jakou má vliv zase na tvoje štěstí být rozhodnej v životě? No, já jsem jako velmi rozhodný člověk, že já nemám, jak to říct, nemám daleko od toho, když se rozhodnu k té akci. A teď, jak budu mluvit o své sestře, ta mě pak zabije, když to uvidí, ale že jako my jsme třeba s mojí segrou, já popíšu ten rozdíl, aby to bylo jako patrný, jo, tak my jsme úplně v tomhle jako oheň a voda. A přijeli jsme někam na chalupu společnou, já jsem tam přijela první. A říkám, dobrý, ona má teda taky 3 děti, takže 6 dětí do chalupy a jak to tam vměstnáme, já jsem říkala, tak my si vezmeme tady ten jeden pokoj a segra, tak si vezmeme prostě ty 2 pokoje zbylý s klukama. A teď přijela segra a začala jako, a furt špekulovat, říkám, Maky, ty se jako cítíš špatně, prostě ona, ne, a teď tam začala jako přemýšlet, přenášela ty tašky a tohle trvalo třeba 2 hodiny, jo. Pak jsme seděli jako u toho čaje odpoledne a ona furt jak na jehlách, já říkám, ty o tom pořád ještě přemýšlíš, on, ne, nepřemýšlím, to je dobrý, a teď jako furt ty varianty, jak jako se teda přestěhujem, a když jsem pak slyšela zevnitř šoupání postelí, tak jsem říkala, a dost. Jo, a že já se vlastně jako moc nezabývám těma variantama. Víš, že když už se rozhodnu, tak si řeknu, jasně, tak teď mám nějaký vstupní informace, udělám nějaký rozhodnutí a ty další věci budu řešit až
prostě přijdou. Jo? Teď třeba Greta, ta nejstarší předškolák, nastupuje, měla by nastoupit do první třídy, teď jsme se rozhodli pro domácí vzdělávání. Všichni říkají, no ale, že jo, a teď ti tam přijde, co když, Já říkám, já nevím, já jsem to ještě nezažila, musíme to zkusit. Zkusíme to, když se nám to nebude líbit, tak to změníme. Jo? Jo. Vlastně žádný z těch rozhodnutí, který v životě uděláš, nemůže být fatální, to nejde. Hmm. Jo? Že stejně, jako, jak jsme se bavili o té smrti, teda teď se tam zase vracíme, stejně skončíme všichni, stejně, jasně. Stejně, prostě, no. Takže zpětný analyzování taky ke štěstím nevede, chci říct teda? Zpětný no, analyzování to moc rozhodnutí? Taky ne, ano, no, moc ne, no. No. A co odkládání? Rozhodnost odkládání, to je hodně podobný. No, já moc jako neodkládám, já to spíš tak beru, že mám nějaký omezený čas, že já pracuji třeba 3-4 hodiny denně, vlastně večer, když jakoby děti spí. A snažím se jakoby dělat důležitý věci v ten čas, jo. Takže já když odkládám, tak odkládám z toho důvodu, že abych vlastně sama sebe nezničila, jak jsem jako workaholik, jo. Že si říkám, to není dobrý jít 5 nocí spát za sebou ve 2 ráno. Hmm. Takže jako si dovolím odložit, ale není to, že bych jako chorobně odkládala. Četla jsem od Petra Ludvika Konec prokrastinace a zjistila jsem, že vlastně to číst nemusím, no. Jakože nejsem prokrastinátor. Takže jsi to odložil. Ne, já jsem ji hrdině dočetla. Dobře, teďka tady budu mít několik pojmů a zase mě bude zajímat, jaký vliv mají na tvoje štěstí. Jako na to, jak se cítíš šťastná v životě. První bude čas. Jak vnímáš čas? Čas je dobrý. Ty máš jako dobrý, máš otázky. Čas na mý štěstí. No, já totiž mám pocit, že čas neexistuje. Takže asi kdybych měla jako odpověď, jaký vliv má na moje štěstí, tak moc jako žádnej. Nicméně jako cítím, že fyzická schránka stárne a mám pocit, že čím jsem starší, tím jsem vyklidněnější a to k tomu štěstí přispívá. Takže možná takhle. No, ale od času bychom mohli natočit další jako rozhovor. No. Dobře, super. Co cestování? Cestování je pro mě... možná jsme jako mohli mluvit i o těch zážitcích, jo? Že když jsem se měla autem, tak jsem se jako důmala o tom, že teď se hodně tak jako razí nebrat ty materiální věci, že to není to důležitý, ale zážitky. Ale já mám pocit, že se to jako zvrhlo, že ty zážitky se pojímají jako, že zážitek musí být, že jedeš na kajaku amazonským pralesem a necháš se tam potetovat, jo. A prostě to pro mě jako není... Přímo na kajaku. Já nevím, tak něco obyčejnějšího, no, tak když na centrifugu. Ale jo, ale že prostě, že jsme se z nás stali takový sběrači zážitků a to jako vlastně taky necítím, že je to něco, co by se mnou ladilo. A ty jsi měl jiný dotaz na cestování, jaký byl? Jo, to cestování. No a abych se dostala k tomu cestování. A to cestování, tak já už právě jako nejezdím proto, aby se ze mě stal šťastnější člověk, nebo abych tam něco jako nazbírala, obohatila se. Je to, tady to už jsem úplně vlastně vypustila. A že jediné, co to cestování mi dává, je, že jako když jsem dlouho tady v Praze, tak mám pocit, že jsem taková jako žába přiklopená v hrnci pod pokličkou a přestávám být pozorná k některým věcem. Jo? A že vlastně to, když někam vycestuju, tak já si jako strašně začnu všímat věcí, co tam se dějou. Začnu třeba oceňovat věci, které tady se dějou a vlastně vždycky, když se vrátím, tak jsem taková naplněnější, vděčnější třeba za to. Mm-hmm. Takže tímhle tím způsobem. No. Není to jako, že bych byla šťastnější z toho, že se tam týden válím u moře a jsem odpočatější nebo něco. Dobře. Co jídlo a štěstí? Jo. Hele, já odmala strašně jako pomalu jim, že vždycky se na mě čekalo, že jim třeba tak jako ta běžná porce mi trvá dvakrát tak dlouho sníst než ostatním lidem. Takže nevím, jestli to je tím, že si to jídlo jako tolik vychutnávám, ale no, mám ráda jídlo a vlastně teď poslední dobou čím dál víc se jako vracím k nějakému jako jednoduchému jídlu, který si můžu koupit někde blízko od člověka, který ho znám a ještě si s ním popovídám a on se mě zeptá, co moje děti a tak. Takže a ráda vařím, takže se vracím. Takže taková zase ta cesta k sobě, jo? Že ráda vaříš, že děláš to, co tě baví. No. A poslední pojem, minimalismus, kterýmu se věnuješ. Jaký ten má vliv na tvoje štěstí? No věnuju, já se mu jako nevěnuju, ono to nějak jako prostě vznikne. No ono to tak vznikne nějak, já jsem k tomu vždycky měla skončit, že mi nedělalo problém se zbavovat věcí. A pak až
až já nevím, kdy to vzniklo, ten směr, že to někdo jako pojmenoval, že to je prostě nějaký směr, ale že myslím, že jsem k tomu tíhla vždycky, že mám jako problém, že když mám kolem sebe moc věcí, tak mi neběží ty myšlenky. Já jsem z toho taková, že furt jako koukám na ty věci vlastně, že to strhává moji pozornost. Takže jakoby ten minimalismus není o tom, kolik těch věcí máš, ale o tom, aby ses cítil takovej, aby třeba ti ty myšlenky tekly, aby ses v tom cítil dobře, zjišťoval, co fakt jako k životu potřebuješ a nepotřebuješ, aby ti to nestrhávalo právě tu pozornost, neodvádělo to od toho důležitýho. No, že když prostě jsi v bytě, kde je málo hraček, tak víc třeba ty děti hladíš. Hmm. No, nebo děláš s nima jakoby nějaký jiný věci, než to, aby oni se jako zabývali těma věcma a pak úklidem těch věcí a tak. No. Perfektní. Tak jo, dostal se pomalu do závěru. Takže teďka budeme mít takovou krátkou sekci, kde to všechno, celý to téma shrneme dohromady. No. Takže budeme mít takový shrnující otázky. Takže jedna taková hodně těžká. Co tě dělá šťastnou? Ty jo, já nevím, strašná spousta věcí, že tady máme vodu s pomerančem, že začalo jaro, že jo, jako to je, já nevím. A já možná nemám pocit, že jako mě něco musí dělat šťastnou. Jo, to je možná to, že já už to tam mám a že já ty věci prosvětluju. Víš, že kdyby tady někdo seděl, tak se řekne, tady plave nějaký prostě ohnilej citron v tom. Jo. že možná je to jako mnou, co do těch věcí okolo sebe vkládáš. No. Výborně. A jak je pro tebe důležitý štěstí? Asi jo. Jako ne, že bych se za ním hnala, ne, že bych si každou minutu v životě říkala, jako jsem nebo nejsem šťastná a na škále prostě od jedný dostat, tak to jako ne, ale je mi v tom dobře. No. Jak je to pro tebe důležité? Jak na tom pracuješ třeba, abys byla šťastná, nebo zabýváš se tím? Moc ne, jenom se k tomu snažím být pozorná. Mm-hmm. Když se to jako neděje, a já si to třeba všimnu tak, že si málo zpívám. a vlastně o těch dětech, jak jsme se bavili, tak si toho snažím jako všímat. Jo? A že ono, když si toho jenom všimneš, tak mnohdy to stačí k tomu, aby se prostě vrátil zpátky. Mm-hmm. No. Dobře. Máš nějaký moto, jako stahující se ke štěstí? Nějaký moto, který bys jako měla v hlavě? Jako přidala nějaký moudro nakonec. Jo? No, to citát asi... nějaký. To asi nemám. Mně přijde prostě škoda, že lidi jako přestali, že uvěřili jako spoustě nějakých bludů té naší společnosti, jako že musíme být rychlí a výkonný a nějaký, jo, že prostě je tam moc takových jako ikon nebo věcí, za kterýma se ženeme a že zapomínáme prostě na ty důležité věci, které jsou strašně jako blízko nás nebo v nás a že jim odmítáme jakoby věřit, jo. Že třeba se obracíme do toho racionálna a když řekneš, že jsi emocionální člověk, nedej bože emocionální žena, tak je to skoro jako prostě pejorativně zabarvený. Jo? A že kdyby ty lidi jako víc byli se sebou spokojení, takže vlastně by to bylo jako to štěstí asi větší, no, v té celé společnosti. Ale nevím. Dokázal jako nějaký... bys to formulovat třeba do jedné věty? Ne. Citovat třeba? Nevím. Tak si něco vymysli a to pak já ti to schválím. To bych rád. Já moc na to nejsem, tady na ty dobře, instancí. Dobře. Jaký máš tak hodnotám? Jak to myslíš? Jako, že máš nějaké hodnoty, které se snažíš si držet, které by ti pomáhaly třeba držet nějaký směr svůj? Na hodnoty... No jako snažím se být jakoby čestná, rovná, abych se nestyděla sama před sebou. Hodnota. Pak asi nějaká jako láskyplnost, já nevím, to jsou tak prázdný slova, když to takhle řekneš. Nebo strašně víš, jako v tobě se to dává do nějakých kategorií. To další na další zamyšlení, jo, asi. No, tak mi to pak třeba pošli, já se hluboce zamyslím po té lahvi vína a něco ti třeba vymyslím. Jo, můžeš, ale je to... Můžeš na webu vyplnit dotazník, který tam máme, který dokoliv může vyplnit a podělit se o to, jak je šťastný. Tak určitě budu rád. Tak, máš nějakou rutinu, kterou provozuješ třeba každý den, aby ti zvedla náladu?
No jako v tom smyslu, že bych meditovala, to nemám. Jestli se na něco takového ptáš. Hele, nemám. Já moc jakoby nejsem rutinní člověk v tom smyslu, že bych si naordinovala, že každý ráno vstanu v 5 a budu cvičit jogu. To je jako... To se naopak snažíš rozbourávat rutinu? Hele, pro mě jakoby ta... To ne, to určitě ne. Pro mě ta rutina je, že jsem se ji naučila mít vlastně ráda. Takový ty věci, které přichází, a to potvrdí každá matka, co je 6 let na mateřský, že ta rutina jakoby do toho vstoupí a já jsem se vlastně naučila jí mít ráda, jo. Takže mě nevadí po tisícátý za den mít nádobí, nevadí mi, že s dětma chodíme na stejné místa, nevadí mi prostě čekat a stát, až oni si tam vyhrajou s tím šnekem, který ho našli. No, takže jako v tomhle smyslu jako ta rutina opakování věcí, taková jednoduchost spíš, tak to jo, to jako ráda asi mám. Myslím si, že v něčem je to obohacující, ale ne, že bych jako něco praktikoval, to asi ne. Dobře. Měla bys na doporučení nějakou knížku, film nebo cokoliv, něco, co by tě nějakým způsobem inspirovalo a jako vzhledem tomu zase k tomu štěstí, co třeba si z toho něco vzala a díky tomu jsi dneska šťastnější? Hele, tak já vždycky jako doporučuji většinou poslední knížky, které jsem četla. Poslední jsem přečetla Anarchokapitalismus, tak to nevím, jestli bych doporučila všem ke štěstí, protože si myslím, že spoustu lidí by to uvrhlo do deprese. Teď, hele, spontánně mě napadá, možná to úplně nesouvisí jakoby se štěstím, ale já jsem tam měla spoustu velikánských aha momentů. A jedna je Tlouštíci hoří rychleji od Caitlin Doughty, což je taková pohřebačka. A jako to zní strašně, strašně negativně, ale jako ten způsob, kterým ona mluví o smrti a o její přirozenosti, tak to právě přijde, že vnáší jako velikánskou lehkost do toho života, a takový uvolnění a to, že se můžeš jako zasmát té vlastní smrtelnosti, tak to možná jako ten pocit štěstí navýší. A pak někdy v létě loňského roku jsem četla knížku Velké otázky fyzika, se to jmenuje. A to byla teda taky výborná, kde právě třeba o tom tématu času nebo toho jako o té iluzi, té naší hmotnosti, jako že jsme hmotný objekty a můžeme si na sebe šáhnout, tak tam se taky jako rozpustí vlastně spousta tvých nějakých přesvědčení, ve kterých žiješ. Já vlastně jako moc ráda čtu knížky, které rozpouštějí nějaký matrixy, kterým jsem se naučila věřit, nebo jsem v nich byla vychovaná, nebo nám někdo říká, jako, že to tak je, tak takový knížky mám ráda a vždycky mi to způsobí nějakou úlevu na duši, že vlastně všechno nemusí být tak, jak to se to tvrdí. Jasně. Co si myslíš, že brání lidem k tomu, aby byli šťastní? Já si myslím, že je to jako jedna věc, si ty věci dovolit, jako dovolit si být šťastný, že spousta lidí vlastně si to jako nepustí, že to nějak urputně drží. No a pak si myslím, že to jsou takový ty novodobí modly, prostě, který jsme si dali, že úspěšný můžeš být jenom, když máš spoustu peněz a dobrý postavení ve firmě a já nevím, šťastný můžeš mít, když máš barák a v něm tři děti smašlí ve vlasech a tak. No. Takový to uvěření něčemu vlastně o tom, co to štěstí je a vlastně to nemusí být vůbec to naše štěstí. Takže že třeba ty lidi nehledají to svoje štěstí, ale hledají cizí štěstí. Takhle bys to řekla? No, třeba. Jasně. Zajímaly by mě tři věci, které bys doporučila někomu k tomu, aby byl šťastnější. Jenom tři. Na mě napadla jenom jedna. Mít se víc rád. No. Super. No, nemusím říkat ty další. Já vlastně mi nic nenapadá. Nemusíš. Dobře, to je skvělé. Mám tady poslední otázku. Úplně poslední. A chci se zeptat, co by si vzkázala lidem, kteří se na nás teďka podívají, kteří se na nás dívají, aby byli šťastnější. Jako, co by si jim vzkázal, co by si jim doporučila? Já nevím. Asi neposlouchejte žádný motivační videa. Třeba tady to vypněte, pak si dejte měsíc pauzu a na nic nekoukejte. Choďte jenom s lidmi, který máte rádi a se kterým mám je dobře. A ono to, vypněte všechny Facebooky a mačkátka a takovéhle věci. A ona spousta věcí jako doteče sama, no, že jsme strašně zahlcený vlastně věcma, který nepotřebujeme.
Tak. To je moc hezký. Tak jo, já ti, Veroniko, moc děkuju. Vás zvu, abyste se podívali na blog krkavčímatka.cz. A děkuju i Královéhradecké knihovně, která nám tady umožnila být a poskytla nám krásné prostory. Jo, tak taky děkuju.